Už jste to slyšeli? I bonbony mohou být zdravé. Stačí si připravit zdravou domácí želatinu. Uvařte ji podle návodu ve výrobníku gumových sladkostí Sweetu. Nalejte ji do jedné ze čtyř připravených formiček. A pak už jen čekejte, až vašim dětem začnou zářit oči radosti. Babo, štěl, Slevomat. Cesta k zážitkům.